Zvedání nohou ve visu na hrazdě je jedním z nejefektivnějších a nejnáročnějších cviků posilujících břišní svaly. Zavěste se na hrazdu, vědomě aktivujte břišní svaly tak, jak to můžete vidět na videu, a kontrolovaně je začněte zabalovat. V horní pozici aspoň jednu vteřinu setrvejte a svaly vší silou kontrahujte, jak již bylo vysvětleno v dílu číslo 12. Kontrolovaně nohy spouštějte tak, abyste ve spodní pozici stále drželi napětí v břišních svalech. Níž nechoďte, opět svaly břicha aktivujte a proveďte další opakování. Pro posílení a případné prohloubení břišních svalů doporučuji provádět 6 až 12 opakování s maximálním soustředěním na jejich správnou aktivaci a sílu kontrakce. Pro další zvýšení zatížení můžete použít vložení činky mezi kotníky. Děkuji za sledování, v dalším díle si ukážeme, jak a proč efektivně izolovat zadní hlavu deltového svalu.